Ahoj Freak, zdraví vás Defy u 32. části Let's Play na hru The Sims 3 cestovní horečka. Spoč. What? Řekl mi spoč, tak možná, že mám jakoby jít a něco tady dělat. Tlačit daleko počkat. A teď se nám tady u toho neukazuje. Všechny jdou tahat. Jdou tahat a teď to bude asi fakt zapeklitý, protože jde tahat jenom ta červená asi. Kam bychom jí ale tak jako... A tahle ta taky jde. A není červená. Tak zkusíme tahnout daleko. Já doufám, že holky spěj. Ne, ty jdeš doručit ohnivé ovoce. Táhni! Máme tady tohle, prozkoumáme to. Já se obávám o něj, aby jeho nenapadla mumie. Košku, dávej pozor. Fuj, tak to budu muset vyfotit. Shit, podívejte se na to, no tak to je nechutný kekel. Chudák. Teď se mi do toho plete ta, ale já chci, aby tam byly všichni ty brouci. Ještě tam asi zandám tu zeď. Yes, that's creepy. Ugly. Ještě jednou to zvládneš. Tady se mi to fakt nelíbí. Něco máme. Prachy. Tak. Tahnout. Ty už to doručila, nedoručila. Shitty. A doručili jsme. Kopadlouby, vaše námaha v tomto úsilí bude pochválena. Odměna nic. Aha. Ale možná bychom proto našli lepší využití. Korporace Morku Corp věří, že Salah Kamel má informace o relikvích, které hledají. Ví o nějaké staré knize, obsahující vzácné informace, které potřebujeme. Zjistěte tyto informace. Máme ale 900 za to ohnivý ovoce. A tak jo, tak tady tlost to... Zeptáme se nás nějaký báby na něco. Každopádně ještě se budeme tady pokoušet se starat o Nikouška. Jídlo. What we gonna do? Tak projdeme asi tamhle dveřma. Tady to nějak hoří. Možná bych se měl k Simíkovi chovat líp, jasně. Jasně, budeme se k babí chovat líp. Where are you? I can see you! Where are you? Tady už vidím z pantofel. Přátelský představení. Přátelský, ne, poštářová bitva. That sucks, really. Tam je dospí. Budeme jí zpívat, Filipovou k nespu, plásnou si, pohodička, poznat se, ne romanticky, no fucking way, povídat si, plácnout si, pohodička, zábavně, říct zábavný příběh a zeptat se na starobylou knihu. Teď jdeme zpátky k Nikovi. Nevím, co bude dál. Tady odsud jsme přišli. Tak, a teď konc. Máme tady něco na tohle, vložit kameny nemáme. That's not cool. Je nevěd, co dál dělat tady. Ona se mu chce spát. Možná, že by mě někdo mohl půjčit stan. Super. Co se děje? Jo, on je tady ten klíč. We've got it, almost got it. Vem si ho. A tady ještě taky jeden. A tam to prozkoumáme. And you.
Na zdraví. Ty mu dej tohle a... Už se ptáší, už se ptáší, ty si sněz jeden tenhle a půjdeš si lehnout. Umístit, kam to dáme? Ty je to schoří, ne? Tady to vypadá docela hezky. Je to její stán, co se rád dělala, tady máme v inventáři. A pak budeme pokračovat hnedka ráno. Musíme nestrácet častou cestou tam. Prosím vás, řekněte mi to, nebo se zblázním už. Zblázním! Ibnurk! Ibnurk! Já si dám Ibnurk. Dělej, Ibnurk. Co dělá Kelly? Ona nespí? Kelly nespí? What the? Trošku se mi to laguje, co se mi nelíbí. Navštěv pyramidu, neblázni. Don't be fucking stupid. A půjdeš skicovat. To je, nějak se mi to strašně špatně i načítá. A to se mi už vůbec nelíbět. To se mi už vůbec nelíbět a je... je tak málo hodin. Ještě půjdeš se dospat, děvče mé. To není tvůj. To je tvůj. Půjdeš se dospat. My půjdeme tady k té bábě. Salah. Salah Kamel. Ale už... Dělej, řekni nám to. Konečně. V jednom domě ve městě je skrytá starodávná knihovna. Uvnitř najdete trůlu s informacemi, které hledáte. Možná se budete muset spřátelit s majiteli domu, než budete moci vstoupit dovnitř. A odměnou jsou starodávné mince. Vstoupit do knihovny podpísky. OK, ty si půjdeš odpočinout. Snad do knihovny podpísky vstoupí zítra. A každopádně... A zkusila jsem si hru startovat, jestli to náhodou nepofrčí plynulej. A ty si budeš dát třeba chleba s marmeládou. A půjdeš taky čůrat a půjdeš se vysprchovat. Je! Yeah! Doufám, že to teda Kelly stihne. Kelly, dělej! Dobrý, holky se pěkně vystřídají. Niko, co děláš? What the fuck are you doing there? You have to go sleep. Co děláš? Aha. Zahřát se, pokusit se... Oh shit, on je tady ve vězení. Tak to mě vůbec, to mě vůbec nenapadlo, že stalo s tom, že stá. Ještě zkus do toho šahnout. Oh my god, that's fucked up. That's really fucked up. Potřebujeme dát jednu plechovku. Dobrý, máme to a teď půjde teda rychle si lehnout. Ještě má rýmu. Hepčí. That's not cool, that's not cool! A zábava veškerá žádná, takže by to bylo dobrý možná tady zavolat, pozvat na rande, pozvat domů, povídat se šup s tohle bábou. Třeba jí to přidá trošku zábavu. A ona strašně usíná, takže... Niku vstan, šup. A teď můžeš jít spát. No. Co je? Koupit sprcha v plechovce. Prosím tě, teď jich máš. Tak já to střihnu, než se někdo probudí. A Kevin vstává. A já potřebuju, aby hned teď zavolala svým miláčkovi, který je chudinek sám doma.
zimě. Myslím si, že tam ještě zima je, už se to nepamatuju, co tam je. Myslím si, že tam je zima. Tak, povídej si, pak se půjde ona dát rychlé jídlo. A půjde skicovat. Bon appétit, bon appétit. What the fuck was that? What the fuck was that? Pašo, ne, naše prázdniny skončí za 12 hodin. A co to je? To byla se šivačka. Za kolik? Za 7. Za 21 nebo za 7? I don't know. Ty už jsi na tom líp, Ale víš co? Víš co, veď? Ty už stávej. Já teda nevím, kde by jako tady se mohl jít vyčůrat, jo, ale dá do inventáře, to se jde do inventáře, čůrat tady nemůžeš, to nevadí a teď tady půjdeš vložit ten kamenný klíč. Půjdeš ho tam vložit, snič tady jeden kousek toho másu, co dě? Už mi to hodilo sem. What's going on here? What the fuck? Tady je to opravdu hnusný. A co to vlastně tady chceme? Co to je? Co to lítá? What the fuck? Jo, jasně, vytři to tady. To prostě přesně potřebujeme. Tady je truhla. To otevřem. A váza. Fajn, a zkusím projít tady těma dveřma. A tady taky něco máme. Nejsou tady sargofágy. A najděte sfingu, musím najít sfingu. What we gonna do? Musím proskoumat tohle, ale on se tam nedostane. Tak si na to... Au! What's going on? On omdlí? Co se stalo? Vyčerpaný. Různé překážky v hrobkách můžou nadělat na těle snímka takovou spouži, čas od času volá po mamince a pak si dá nečekanou přestávku. Bát se, on se bojí ještě ke všemu. Nemůžeme to nějak udělat jinak, takže asi zkusíme, aby prozkoumal tohle nejdřív, pak. Tady je to fakt hnusný. Co je tady? Za rohem. Tady něco ještě je. A tady taky ještě něco je. Nick aktivoval? Co aktivoval? Tajný spínač? Ale jo! On to zvládnul. Šikovnej. Tady si prokopáváme cestu, toho to potáhneme, pak dáme na to. Našli jsme nějaký sargofág. Tak. What next? What's going on here? Tady už nic nebude, prostě. Tak to vůbec nevím, co jsme teď koncekl. Co se stalo? Zkusím truchlet. A nic? Tady už se chodí ven? Navštivte sfingu, ale teď tu už jsme navštívili, ne? Asi jsem hledat, že už se jdu. Navštivte prosím velkou pyramidu, sfingu, rozvalený Karnaku, chrám královny Hatšeput a pyramidu větru a v tomto pořadí. A Mahmut... Aha!
Finku. Aha, okej. Kde je Sfinga? Rozvalený Karnaku? Abu Simbel? Co pak já vím, co to je za místa? Tábor země? Tábor slunce? Hrobka objevů? Chrám královny Hatšeput? To víme. Takže jde Sfinga, sakra. Je ta Sfinga. Tady. Aha, my jsme neměli vlastně prakticky vůbec co dělat, no tak jsme našli aspoň pár věcí. Stejně je dáme tady k Emily, tváří se strašně divně do inventáře. I tu hvězdu, že ji nepotřebujeme. I tohle prakticky. Ale se fakt tváří příšerně. Co ty tu děláš? Musíš jít na záchod. Ještě se běž předtím najíst. Tak už za chvilku pojedem. Tak už za chvilku pojedeme domů! Jubi! Nik jede. Tak. Ty dál co? Dál. Ruiny Karnaku. Fajn. Šš. Tak, ty jsi naprosto v pohodě. Já si myslím, že by ses mohla rozdělat oheň. Jedu tě vlákali. Já čurám. Ne, granátová jabka, my nevíme, jak se hnat. Sednout si k ohni. Jajs, ty se ohřej. Ne, zadek. Hele, zmizela vám jedna židla. Někdy ji ukradl. Nick si jezdí, doufám, že to stihne. Já si myslím, že ne. Na ulici se povídá, že Nick Frey omdlel. No tak omdlel, no. Byste se z toho nezbláznili. Tak, další. Doufám, že to už je poslední. Já si myslím, že to nějak nestíháme. Co to je? Okružení za pohrobka, královny Hatšeput a ještě pak pyramida větru. Kdyby měl nějaký vrtulník nebo cokoliv, nějaký teleport, já bych, vím, že bych to dokázala načítovat, ale nemohu. On to nestihne! On to nestihne! No! Fuck it! Like really freaking fuck it! Oh! Shit happens! What happened? Ok, já to střihnu, než se vrátí domů! A jsme doma! Oni jsou spletený! Skoro všichni dohromady přijel vyzvednout taxík, který nebyl chvilku vidět. A já jdu rychle za Jessem, protože se mi po něm strašně stýskalo. A má nízkou spoj... On spinka. He's sleepy. He's really cute. He's so sleepy. Přivezli mu věci, neboj se, přivezli jsme ti věci, neboj. Tak, kdo to je dole? Všichni cestovatelé. No fajn, jsme doma. Já jsem strašně asi ráda, že jsme doma. A vrátit se do Egyptu. To se vrátíme někdy časem. A já jsem teď konc vás nějak dát dokupy. Koukám, že tady je pěkný se bordel a já to budu uklízet, že jo? Kdo jiný by to uklízel? Tak, už je to uklizený. A já se udělám, za jak dlouho už bude konec té zimy. Za 4 dny až! Musíme teda stavět sněhuláky nebo něco takového, protože se tu zimu musíme užít. Ty si běž dát vajíčkovou roládu, ty si běž dát sušenky třeba. A ty půjdeš teďkon použít koupelnu vše v jednom. A půjdeš si sníst sušenky. Bon appetit, girls! I love you, girls! Tak, ty pak můžeš použít koupelnu. Holky schválně, která to po sobě umyje. Oh, Kelinka. That's cute, víš co? Můžeš pokračovat v tomhle. And you. Možná, že já bych ho převlíkla. Mám chuť převlíknout Nika. Nevím proč.
Možná mu dát i nějaký jiný účes, I don't know. A strašně bych chtěla, aby se opálil. Radši bych ho opálila navždy. Tak, naplánujeme mu třetí. Nějaký oblečky chce, aby byl takový neupětný. Mně přijde taky, že takový šampon hrozný. Tak jo, já jdu na to. A měnit vlasy mu nebudu, bude mít takovýhle nový oblečky. Myslím si, že mu to strašně sluší. Here we go. A co chci ještě, tak chci, aby jel a nechal se nastříkat opálení. Takže půjdeme hledat lázně. Nikki, please suit up. This is taky po sobě umyl. I love you so much. Tak, a kde? Kámen počasí, my potřebujeme lázně, pane bože, lázeň. Restaurace, to je film. Armáda, nope, co tady? Bistro a potraviny, tady je nějaký bistro. Vzdělání, takže jedině tady, yep. A chceme salon, pedikura, ne. Nechat si nastříkat opálení, za 175, no. My máme teďkonc nově, budeme mít tady to ohnivý ovoce, já se ještě podívám, kolik jich má M. 6, takže to všechno dáme Nikoušovi. Jenomže my zase nemáme, kde je? Kde mu je všechny? My zase nemáme, ale to ovoce života, mám takový pocit. My nemáme ovoce života. Nevím, jestli nám tady někde roste. Což je průšvih. To není. No, myslím si, že rostlina života. Co to je? Rostlina života. No uvidíme, jakože fakt teď vůbec netuším. Tohle si myslím, že můžeme prodat taky. Nesměj se! Analyzovat vše. Já to nechám v tom inventáři, jakože mě to tam nějak nevadí. Amanda zjistila, že zkamenělý salát, kámen. No jo. Tak, a Amanda už dlouho neblogovala, doufám, že jí to půjde. Nejde jí to. That sucks, really. Co to kreslíme? Městečko? Sims 4. Musíme taky nakrmit našeho cvoka tady. Mikouš už si nechává nastříkat opálení. Jsem zvědavá, jak bude vypadat. Páni, já vypadám úžasně, můžu se na sebe dívat do zrcadla celý den. Zaplatíme účty, fajn. Tak, pojď dom, nakrmíš našeho pupínka. Ona už to nakreslila? What is your problem? Na vetce? Pardon. Tak, a to by asi dáme jiný účes. Ještě. Tam byly nějaký slevy. A dáme jí tady tlasty copy. Budeme jí to střídat prostě, ať má tak trošku po každý něco jinýho. Sladké dobroty a svazky právě nabízí spoustu slev. Aha. A ještě abych nezapomněla, tak potřebuju do města dát
Teď nevím, co potřebuje ona vyfotit. Chceš práci? Not really, no. Je to architektura a budovy a je to knihkupectví, takže jo. Já jdu nechal upravit město a jdu ho tam šoupnout. A jsem sem dala malinký knihkupectví. Oh gosh. Co chceš vyfotit? Fotit smíka jménem Rosaria. I don't know who it is. Už ti funguje toto? Ano, fajn. Takže sociální sítě. Budeme hnedka blogovat. Mně se zdá, že má trošku na té miniatuře tmavší vlasy. A Jessie je na tom nějak špatně. Potřebuje jít na záchod a potřebuje si dát něco k snědku. A ty pojedeš rovnou, ještě když můžeš, pracovat, ne? To určitě ne, ale ty pojedeš ven a pojedeš vyfotit tady tohle. Už to prostě potřebujeme mít aspoň jedno dokončené, když už, aby jsme nebyli takový ostudy. A pak ukončíme tady tlustou část. Ty jsi to tady krásně udělal. Fajn, takže už se můžeš jít lehnout. Ok, až počkej, ještě ne. Ještě jsem chtěla, aby se něco stalo. Ty se převlékni. Bloguj. Převlékni se. Nevím, co ona má naplánováno za oblečení. Teď se vezme třeba tohle. Zpátky. Egypta. Bylo to super awesome extra. Yes. Plus čtyři. Tak a pojď sem. Au, je mu to opálení hrozně moc sluší. Vypadá fakt líp. Možná, že ho stmavím úplně. Podělej se o tajemství. Oni mají jenom takhle málo. Budu mluvit o sněhu. Plácnout si. Romanticky budu flirtovat. Abadji. Tuž. Vorkby bubala, ezduvala, ezdugo, sim, zala. Ah, tam se někdo rozčiluje nahoře. Ať jde dolů. Ah, ty jsi tam. I'm so fucking sorry. I'm so fucking sorry. Na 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 na. Tati na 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 na. 397! Yepy! A vlastně sbírku fotografií, počkat, v ceně je 25 tisíc, mít na vlastním pozemku alespoň 10 fotografií z každé oblasti. Ty fucky, co pak já vím, kolik toho má? Kolik, jakou to má cenu? Asi ne takovou dostatečnou, aby to jsou sami plívy, jako. Každopádně já, splnili jsme aspoň tady tohle. Můžeme dál třeba fotit nově dokončené, ano. Dokončili jsme to. Hell fucking yes! Fotohlídač, vidíte 75 různých objektů, byste zvýšili základní hodnotu vašich fotek. Již vyfoceno 44 různých objektů, jo. A je kalamita. Paranormální jevy, mumie se svačinkou, mumie. Můj mrtvý nepřítel, smrt na prázdninách, jednoduše mrtvý, potulný duch, strašidlo, problém s duchy, dvakrát mrtvý mumie, která je zároveň duchem. Můj mrtvý choď a vážný problém, ty fucky. That's crazy! That's fucking crazy! No, budeme dál nějak pokračovat, uvidíme, co s tou Kelly a s jejím focením. A vyhodit fotku v ceně 500 za 3000, jenomže já se obávám, že takovouhle fotku já, kdybyste někdo měl nějakou radu ohledně toho focení, tak by byla dost ráda.
A kdybyste mi řekli, co mám fotit dál, abych třeba mohla vyfotit fotku v hodnotě 3000, a která by to asi tak mohla být, protože jsem fakt bezradná. A mějte se úžasně skvěle, krásně, dejte palec nahoru, jestli se vám ta část líbila. A já, hrajte do Sims a příště zase ahoj Freaks, ahoj!